Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování z našeho Star Stable příběhu. V dnešním videjku si trošičku odskočíme od všech těch věcí, co jsme dělali posledně, protože jsem si vzala před natáčením objednávky u Farah. No a jednu objednávku mám v Governor's Fall, které ještě nemám odemčené, takže se dneska vrátíme na chviličku do obchoďáku a pokusíme se plnit úkoly tam, aby se nám to tam konečně zpřístupnilo. Jak si můžete všimnout, už mám konečně tady pro Bravestona sedlo i uzdu. A ještě, aby jsme tak jako trošku ladili, tak jsem si sladila doplňky, helmu, rukavice a boty. Ještě mu chybí bandáže, ale já se furt rozhoduju, jestli hnědý kamašky, anebo zelený, tmavě zelený jako klasický bandáže, vůbec nevím. No a tady máme hnedka questík, takže jdeme na to. Oh, takže jsi si všimla té květiny? Je to vlastně odměna za všechnu mou tvrdou práci tady v obchoďáku. Jak jinak si myslíš, že je možné, že se podlaha takto leskne? Od koho to mám? S tím si nedělej starosti. Dobře, když se tak hezky ptáš, mám to z květinářství Iris. Cestovala celou cestu z Aydin's placi, aby navštívila nákupní centrum. Kde je Aydin placa? Samozřejmě tady v Jorvik City. Ha. Jak si mohla nevědět? Iris byla opravdu ohromena tím, jak je zde čistá podlaha. Na rozdíl od některých si dokonce sundala boty, než na ní vstoupila. Naštěstí někteří lidé mají způsoby. Ne, nejsem do ní zamilovaný. Přestaň. Chci jí něco dát, abych ukázal, že si toho dárku opravdu vážím, ale moje práce tady v obchoďáku mi zabírá všechen čas. Už vím, mám plán. Jdi si promluvit s Clementine do kavárny tady v obchoďáku. Dluží mi láskavost. Požádej jí, aby předvedla to nejlepší, co nabízí. Pak se ke mně vrať. OK, takže vyrážíme za Clementine. Počkej. Neříkal Clementine? Nebo to byla ta s tou kytkou? Tak teď jsem zmatená. No, to je jedno. Jdeme za Mirabel. Ahoj, co takhle sklenici Jorkoli a housku? Jo, to zní tak jako... Promiň, co jsi to říkala? Chápu, poslal tě zprávce. Nejchutnější věc, kterou tu máme? Kdo to řekl? Vrátný našel lásku? Pak tu máme dokonalou lahůdku. Vezmi si některé z nejchutnějších čokoládových srdcí Jorviku z tohoto tácu. Můžeš mu říct, že jsme si kvit. Dobře, tak tady si vezmeme srdíčko. Jo, aha, my jsme si vzali rovnou 3. Tak to jo. A jdeme za ním. Dala jsi na čas. Mají tvar srdce? Nemůžu jí dát srdce. Bude si myslet, že jsem do ní zamilovaný. No, bude to muset stačit. Jak už jsem říkal, mám plán. Zdá se, že nejsi příliš zaneprázdněna. Vezmi tato čokoládová srdce a dej je Iris v Aydin place. Proč to neudělám sám? Už jsem ti to říkal. Jsem příliš zaneprázdněn tady v obchoďáku. Pojď, vezmi si tuto městu mapa. Městu mapa, co? Pojď. Vezmi si tuto mapu města Jorvik. Označil jsem pro tebe Aydin placu. Jdi tam a dej můj dárek Iris. Tak, to se nám teda takhle pěkně krásně zpřístupnila další oblast. Takže tady půjdeme ke dveřím. A máme tady Aydin placu. Jsme tady a vyrážíme za... Ježiš, jako nás se Clementine, já už vůbec nevím. Tuhle oblast je taky fajn mít odemčenou, když děláte Farah, protože některé objednávky si totiž objednává tamhle Rami, který sedí tam pod stromem, takže tady se sem objednávky taky vozí. Ahoj, ahoj, co mohu udělat, abych ti zlepšila den? Čokoládové srdce od vrátného? Páni, to je od něj tak milé. Teď si mě opravdu zaskočila, je to od něj milé. Myslíš, že mě má rád? No, je docela šikovný a... Vydrž, co to říkáš? Jít s ním na rande? Jsem moc stydlivá. Opravdu. No a tady se teda píše, že Irisiny tváře se začínají červenat.
Možná, kdyby mě vzal do Leonardovy zmrzliny. Je to tam tak útulné. Kde je Leonardovo zmrzlinářství? Máš mapu města? Ukážu ti, kde to je. Tady. Dej mi svou mapu. Podívej se sem. Iris ukáže na mapu. Tady je Leonardova zmrzlinárna. Mají tu nejlepší zmrzlinu v celém Jorviku a uvnitř je opravdu útulno. Iris vypadá trochu rozpačitě a ukazuje na nové místo. Vidíš tady tuto oblast? Drž se od ní dál. Je to Pier 13 a je plné ošklivých týpků. No, musím se vrátit ke svým květinám. Doufám, že se budeš při objevování města bavit. Uvidíme se později. No, to se nám teda odemkla další oblast, ale my tady ještě chviličku zůstaneme, protože tu máme další 4 vykřičníčky. Takže dneska si tady hezky uděláme úkoly na Aydin place. Začneme teda tady Yvonne, protože Yvonne tady má obrovský problém na zdi. Hej ty, udělala jsi to ty? O čem to mluvím? Všechny ty grafity, které se tady na náměstí začaly objevovat samozřejmě. Takže říkáš, že jsi to nebyla ty? Ty nevíš? Nevěřím ti. Dobře, dám ti šanci dokázat tvou nevinu. Přemaluji všechny grafity tady na náměstí. Můžeš začít tady s touhle zdí vedle. Tady je plechovka barvy a štětec. Můžeš začít malovat. No dobře, takže já to tady přemaluju. Hele, to vypadá mnohem líp. I když stále nejsem přesvědčena, že nejsi vina. Dobře, pojďme teda jí přesvědčit trošku. Odvedla jsi dobrou práci při odstranění grafitu ze zdi. Ale ještě jsme neskončili. Dneska jsem byla na pěkné klidné procházce, když jsem procházela uličkou vedoucí na náměstí. Byla jsem opravdu naštvaná, protože jsem objevila mnohem více grafit. Vypadáš skoro překvapeně. Chceš říct, že jsi nevěděla o grafitech na zdi v uličce? Dokaž to. Tady je barva. Jdi se štětcem přímo do uličky a přemaluj grafity. Nyní vypadá ulička mnohem lépe. Brzy dokážeš, že jsi nevinná. Zatímco jsi malovala v uličce, šla jsem do kavárny koupit si housku. K mému velkému zděšení jsem viděla nejhorší grafity, které jsem kdy viděla. Bylo to trochu schované za kontejnerem na odpadky, ale stále jsem ho viděla. Tohle je zatím nejhorší grafit. Když ho přetřeš, jednou provždy prokážeš, že jsi nevinná. Víš, jak to chodí. Tady je barva. Pokračuj. Jdi do kavárny a nech, aby grafity zmizely beze stopy. Nevím, proč si vždycky při tom malování musím jako levitovat, ale asi abych líp došáhla. Cítíš to? Yvonne se zhluboka nadechla. Vzduch se stal mnohem svěžejším a atmosféra je opět příjemná a klidná. Díky moc. Mimochodem, jak se jmenuješ? Maj. Jak pěkné jméno pro mladou dámu. Ještě to není konec, Maj. Jednoho dne zjistím, kdo za tím vším stojí. Momentálně nemám pro tuto plechovku barvy žádné využití, takže si ji můžeš nechat. Uvidíme se, Maj. A dej si pozor na graffiti punk. No, takže to jsme dostali teda plechovku barvy, která nám je fakt jako k ničemu, takže píše se tam, že jako kus nábytku, jo. Nevím, jestli už tenkrát Star Stay byl nějakým jako způsobem zamýšlelo, že třeba budeme mít svoje domečky nebo něco takového. Ale aktuálně nám je to k ničemu a i kdybych měla být, tak jako nechci si tam postavit třeba do rohu místo, já nevím, květináče, kýbl s barvou. Takže necháme to tak. A podíváme se teďkon tady doprostřed náměstí. Máme tu Konráda, který nám teda tady vzdychá. A tady se teda píše, že se zdá, že starý muž je ponořen do myšlenek. Zkusme ho znovu opatrně pozdravit. Co? Ah, promiňte, mladá dámo. Seděl jsem tady u fontány ztracený ve svém vlastním světě a vůbec jsem vás neviděl. Možná si chceš také chvíli posedět u Aydíniny fontány? Je dobré, když toho máš hodně na mysli. Víš? Co jsi říkala, mladá dámo?
Ptáš se, na co myslím? Jsou to holubice. Když jsem byl městským zahradníkem, vždy jsem se staral o to, aby pro ně bylo dostatek potravy a všude byli ptáci. Teď, když jsem odešel do důchodu, jsem si myslel, že by ptáci se mnou možná chtěli trávit čas, když už nesmím pracovat. Ale holubic je tady tak málo. Celé náměstí bývalo plné holubic a všichni byli přátelští. Jedli lidem ptačí semínka s rukou, když je krmili. Opravdu už nemůžu dělat žádné městské práce, ale mohla by si mi pomoct, abych zase viděl náměstí plné ptačího života? Co jsi říkala? Lidé dnes začali mluvit tak tiše. Aha, chceš mi pomoct. Víš, děláš starému muži radost. Vezmi tyto sáčky se semínky a rozlož je na různá místa po náměstí. Uvidíš, že se holubice brzy vrátí. Brzy se ptáci vrátí na náměstí. Podívej se, mladá dámo, holubice se vracejí. Zdá se, že starý muž je ponořen do myšlenek. Zkus ho znovu opatrně pozdravit. Co? To jsi ty, mladá dámo. Neviděl jsem tě přiblížit se. Je tak hezké mít všechny ty holubice zpátky na náměstí. Mohl bych sedět a dívat se na ně celý den. Co? Promiň. Myslím, že jsem se zase zapletl do svých myšlenek. Trochu se o holubice bojím, ale vlastně si nepamatuji proč. Pamatuji si, že si lidé často stěžují, že holubice všechno pošpiní. Mohl bych ti dát kyblík a kartáč, abys trochu uklidila po holubicích? Aby se lidé tolik nezlobili na krásné ptáčky? Jo, takže nejdřív najdeme kýbl a potom půjdeme utírat hovna. Jo, tady zase, že je prostě v těch svých myšlenkách. Teď si vzpomínám. Ach bože. Oddělení kontroly škůdců v Jurviku se nelíbí, když se na stejném místě shromažďuje příliš mnoho holubů. Dokážou být děsiví, když přijde do tuhého. Několik mladých holubů není nic, co by nás mělo znepokojovat, takže nevím, proč by se lidé měli rozčilovat. Ale slyšeli jsem, jak si Ivone hlasitě stěžuje, že se určitě postará o to, abychom s tímhle holubým problémem něco udělali. Je mi strašně líto, mladá dámo, že jsem ptáčkům způsobil tolik problémů. Můžeš mi ještě jednou pomoct? Musíš je vyděsit, než se sem dostane oddělení pro kontrolu škůdců v Jurviku. Holuby se snadno vyplaší, ale netrvá to tak dlouho. Když vidí, že jsou tu stále její holubí kamarádi, vrátí se znovu. Mladá dámo, budeš muset holuby rychle vyplašit, aby se už nevrátili. Jde jen o to pobíhat a mávat trochu rukama, aby odletěli, ale ujisti se, že všichni holuby odletěli, než budou moci ostatní znovu přistát. Určitě tě pohostím čerstvým ovocem jako poděkování za pomoc. Jo, takže tady za to dostaneme 15 pomerančů. Jo, to už je trošičku užitečnější než plechovka. Takže teďkon to tady budeme chviličku nahánět, no. Nyní si není na co stěžovat a holuby mohou odletět do bezpečí. Je smutné, že není vidět náměstí plné ptactva, ale alespoň pár holubů zůstalo a je na ně moc hezký pohled. No a tady se píše, že teda starý muž se ponoří zpět hluboko do myšlenek. V tom případě máme teda Konrada z krku a já by sam se teďkon na chviličku zase ještě dostala tady do uličky, protože tady by měl být ještě quest, pokud se nepletu, tady je, ano, super. Ještě než budeme pokračovat, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám dnešní videjko líbí.
A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, tak mi uděláte hroznou radost, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. No a všem, kteří už odebírají a hlavně všem členům bych chtěla moc krát poděkovat za podporu. Ahoj, jak se jmenuješ, smím-li se zeptat. Maj? Moc mě těší, Maj. Vidím, že máš zájem o jednu z čepic. Mám v plánu otevřít obchod tady na náměstí a prodávat čepice, ale na začátek bych potřebovala asistenta. Pokud máš zájem o čepici, možná bys mi mohla pomoct se spuštěním obchodu. Čepice, které jsem dostala, mám v několika krabicích a potřebovala bych pomoci převést je sem. Mohla bys si zajít pro krabice na tramvajovou zastávku? No, takže to tady otočíme, skočíme rychle pro ně a vrátíme se. Skvělé, máš všechny krabice. Jak můžeš vidět na ukázkách, čepice jsou směsicí několika různých barev a také mám na nich legrační obličeje. Jsem si jistá, že budou hitem, jsou opravdu pohodlné a stylové. Můžeš ty krabice, které jsi vybrala, umístit vedle stánku, abych měla dost čepic na otevření obchodu a zahájení prodeje? No, tak to tady vyhážeme. Skvělé. Nyní máme dostatek čepic, abychom mohli začít prodávat. Teď, když máme dostatek čepic, musíme se ujistit, že lidé vědí, že zde bude otevřen obchod. Obchod není ničím bez čepic a až dosud nikdo nevěděl, že nejlepší čepice v Jorvik City jsou tady v Aydin's Place. Byla by ostuda, kdyby je nikdo nedokázal najít. Vytiskla jsem letáky, které budou rozmístěny po náměstí. Mohla bys letáky na různých místech vyvěsit? Ujisti se, že je rozmístíš tak, aby nebyly všechny na jednom místě. Dobře, takže vyrážíme naházet nějaký letáčky, aby o nich lidi věděli. No, tak tam asi, když to dáme, tak to nebude moc vidět. Dáme to sem, hele. Takhle přímo před budovu. Jo, já jsem zapomněla mačkat mezerník, nevadí. A teď zase bruslim. Ach, to je skvělý. Tam je tý, který se vyhneme, protože jinak nám tady bude to nadávat, že tady ještě místo grafit rozlepujeme v obrázky. Tak a jdeme zpátky. Skvělé. Nyní si lidé určitě všimnou, kde by měli nakupovat své čepice. Teď už zbývá jen připravit se na to, aby se čepice začaly prodávat jako teplé housky. I když slunečné počasí není pro čepice to nejlepší, bylo by nešťastné, kdyby se některý zákazník cítil jako máslo. Nejlepší reklamou je spokojený zákazník, takže pokud se o obchodě začne mluvit pozitivně, zákazníci sem budou chodit. Podívejme se, které bychom si měli vybrat. Ano, ta růžová bude dobrá. Tady je čepice Maj. Ber ji jako jakýsi vzorek. Bylo by opravdu dobré, kdyby si tuto čepici mohla vzít sebou a trochu se projít po městě a čepici všem ukázat. Pokud bude někdo zvědavý, můžeš mu o čepici říct. No hele, ukážeme jí tady třeba naší první známý. Jo, ta teda říká, že bych chtěla čepici jako je tahle, tenhle ten tady chrápe. Tak, to jsme teda rychle ukázali čepici po městě a jsme zpět. Jak to šlo, Maj? Zdálo se ti, že byli lidé pozitivní? Líbila se jim čepice? Hurá! Čepici si můžeš nechat jako odměnu za tvoji pomoc. Navíc máš čest být prvním zákazníkem, který si koupí čepici dle vlastního výběru. Tak, to máme teda zpřístupněný obchod, dostali jsme teda tu růžovou čapku. Tu růžovou čapku, ukažte, 453, jo, je topová, já si ji dám pak do skříně. A ještě si tady můžeme teda podívat, co nabízí. Já si potom někdy, až bude se blížit zima, tak si půjdu určitě pro tuhle, protože ta je naprosto skvělá. No a ještě tu máme teda jeden quest, takže se na něj vrhneme.
Ahoj sousede, omlouvám se za hluk. Vedeme s přítelkyní vášnivou diskuzi. Ah, ty nejsi soused? Dobře, tak kdo jsi? Aha, rád tě poznávám, Maj. Já jsem Adam. S mojí přítelkyní Johanou jsme se právě nastěhovali do nového bytu a je to poprvé, co bydlíme spolu. Myslím, že to půjde báječně. Jde o to, že než budeme moci žít svůj sen, zbývá už jen jeden problém a tím je tato pohovka, která váží tunu. Teď je má přítelkyně Johana naštvaná jako včela, protože si myslí, že by to měla být hračka, táhnout pohovku po všech schodech až do bytu. Možná mi můžeš pomoci přesvědčit jí, aby našla lepší řešení, než tahat pohovku po všech schodech. Mé ubohé ruce, pod ní tvrdé práce, dost bolí. No, Johano, vidím, že jsi potkala mého přítele, který je k ničemu. Oni spolu jakože poprvé bydlí a už se takhle jako hára, jo? To si myslím, že bude lepší, když půjdete od sebe. Slyšeli jsem všechno, co jsi ty a má drahá přítelkyně říkala Maj. Adam říká, že jsem na něj tvrdá, protože si myslí, že by měl být schopen vynést více než dvě stěhovací krabice do několika schodů. Johana se podívá na Adama. Najali jsme si stěhováky, aby nám pomohli přestěhovat nábytek. Na pohovku asi nějak zapomněli, takže je teď na nás, abychom ji dostali do bytu. Zvednout malý kus nábytku přece nemůže být tak těžké, ne? Dobře, jestli se můj drahý přítel bude flákat, budeme to muset vyřešit sami, že jo, Maj? Vypadá to, že máš rozum. Jak bys dostala pohovku nahoru do pokoje? Zvednout nahoru pomocí lana? Skvělé. Pak tedy můžeme dostat pohovku do bytu. Je to snadné. Ještě štěstí, že tady někdo dokáže přijít s řešením problému, místo aby jen fňukal nad špinavýma rukama. Jo, tady se zase Johana podívá na Adama. Myslím, že jsem viděla, jak někdo vyhodil lano do jednoho z odpadkových košů za rohem. Jestli pro to lano doběhneš, řeknu Adamovi, aby pohovku uvázal. Dobrož, tak to tady za rohem vyzvedneme. Vážně zase až v poslední. Ach jo. Musím uznat, že tvé řešení je docela šikovné, Maj. Dej mi pro vás a já ti ukážu, jak uvážu ten nejlepší uzel na světě. No, jen prosím tě, aby fungoval, jo. Dívej se. Myslím, že tam bylo něco o králičích uších a provazu, který se točil kolem. Pane bože, doufám, že to nebude jako vázat na mašličku. Copak, samozřejmě vím, jak uvázat lano kolem pohovky. Dělal jsem to tisíckrát. Adam si začal pískat. Dobře, nemám ponětí, jak uvázat uzel, ale neříkej to Johaně. Můžeš mi prosím znovu pomoci? Už teď si o mě myslí, že jsem docela bezcenný, protože nedokážu vynést pohovku do schodů. Když mi pomůžeš, dostaneš skvělou odměnu. Tady si vem lano a přivaž ho kolem pohovky. Odvedu pozornost Johany, takže si nevšimne, že si to ty, kdo gauč uvazuje. No, dobrož, no, tak jestli takhle jako upoutal její pozornost, tak vůbec si nevšimne, že... Vůbec si nevšimla. Jenom jsem stála mezi nima, přímo před jejíma očima. Proč je ještě ten gauč dole? Zatracená pohovka. Nevejde se oknem. Tvůj plán byl skvělý, Maj, ale teď jsme vyzkoušeli opravdu všechno. Vzdávám se. Budeme se muset obejít bez pohovky. Stále mám nádherné křeslo, kde můžeš u televize sedět jako král. Nemůžu se dočkat, až si budu moci sednout a sledovat dnešní zápas v mém novém bytě. Ano, pravda. Odměna. Už vím. Můžeš si nechat pohovku. Stejně na ní nemáme místo, takže je tvá. Moc krát děkuju, Maj. Úkoly tady na Aydin place už máme všechny. A když se vrátíme do tramvaje, tak tady teď máme i Governor's Fall a Pier 13. Na ty další oblasti se podíváme někdy příště, ale to asi až za delší dobu, protože mě popravdě úkoly takhle v těchto oblastech moc nebaví, protože já prostě se ráda proháním na koni a do těch oblastí konice nemůžou. Takže příště se zase podíváme někde normálně po mapě. Buď za hlavní linii zase, anebo nějaký vedlejšák. Uvidíme podle toho, na co budu mít zrovna chuť. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Moc krát děkuji za zhlédnutí. Uvidíme se u dalšího pokračování. Mějte se krásně. Ahoj.